Na nebojácné lovkyni z prázdnoty, známé jako Kajsa, je dost možná nejzajímavější to, jak nezajímavě začal její život. Nepochází z řad kmenových válečníků, zocelených generacemi plnými boje, ani nebyla povolána ze vzdálených krajů, aby bojovala s nepoznanou hrozbou, která číhá pod Šurimou. Byla to obyčejná dívka, jež se narodila milujícím rodičům, kteří nazývali nehostinné jižní pouště svým domovem. Právě tady trávila své dny tak, že si hrála s kamarády a noci tím, že sněla o svém místě na slunci. Během jejího 10. roku se osud mladé dívky Kajsy změnil navždy. Kdyby bývala starší, byla by si mohla více všímat těch nezvyklých událostí, které se počaly odehrávat ve vesnicích. Každý den jí matka nabádala, aby zůstala doma, a to ze strachu před cizinci, kteří se toulali po kraji a požadovali obětinu pro temné síly z podsvětí. Kajsa a její kamarádi tomu nevěřili. Až jednoho večera přišli k ohradě s obětními kozami, koupenými od kočovných pastevců. Svým nožem, který jí dal otec k 8. narozeninám, přeřízla provazy a vypustila zvířata na svobodu do nedalekého kaňonu. Přišlo jim to jako neškodný žertík, ale pak se stalo něco nemyslitelného. Země se začala třást, oblohu protnuly záblesky světla a děti utíkaly jako o život. Prázdnota se probudila. Skalní podloží se rozevřelo a spolklo Kajsinu vesnici se všemi jejími obyvateli. Takže nezbylo nic, než písek protnutý zkroucenými sloupy, černými jako noc. Když Kajsa opět přišla k vědomí, zjistila, že je lapená v podzemí. Zachvátil ji ochromující strach, ale stále tu ještě byla naděje. Slyšela slabé volání ostatních přeživších. Chabě volali jeden na druhého a opakovali svá jména jedno po druhém jako mantru. Bohužel 3. dne už zbýval pouze její hlas. Její přátelé i rodina byli všichni pryč. Byla v temnotě sama. Teprve v okamžiku, kdy se všechno zdálo být ztracené, spatřila světlo. Následovala ho. Na cestě našla jen chabou potravu. V sutinách po propadlé vesnici byly rozedrané měchy na vodu, schnilé broskve, cokoliv, co by oddálilo smrt vyhladověním. Ale nakonec Kajsin hlad opět nahradil strach. Ocitla se v rozlehlé jeskyni, osvětlené nadpozemskou fialovou září, a viděla, že už není sama. V hlubinách se to hemžilo poletujícími stvůrami. Ta první, která po Kajse šla, nebyla o nic větší než ona a Kajsa oběma rukama svírala svůj nůž, připravená se bránit. Hrůzné stvoření z prázdnoty ji srazilo na zem, ale ona mu vrazila čepel do tepajícího srdce a oba dva se skutáleli hlouběji do propasti. Tvor byl zdánlivě mrtvý, ale jeho nepřirozená kůže se jí uchytila na paži. Onen temný krunýř pálil, ale na dotek byl tvrdý jako ocel. Kajsa se ho v záchvatu paniky snažila odstranit a zlomila si přitom nůž. Když ale přišly větší stvůry, použila krunýř jako štít a díky tomu se jí podařilo utéct. Brzy na to si uvědomila, že se onen krunýř stává její součástí. Její denní boj o přežití se protáhl na celé roky a její druhá kůže rostla spolu s ní a stejně tak rostlo i její odhodlání. Nyní měla víc než jen naději. Měla plán. Bojovat tvrdě, zůstat naživu, najít cestu zpět. Změnila se. Z ustrašené holčičky na nebojácného přeživšího. Z kořisti na dravce. Téměř 10 let žila mezi dvěma světy a pokoušela se je držet od sebe. Prázdnota prahne po tom, aby pohltila nejen odlehlé vesnice Šurimy, nýbrž celou Šurimu. To ale nedopustí. Přestože už přemohla bezpočet konstruktů z prázdnoty, chápe, že spousta lidí, které chrání, by jako zrůdu vnímali i jí samotnou. Její jméno se vskutku začalo dostávat do legend, jakožto ozvěna prastarých hrůz z prokleté Ikácie. Kasadin žil ve stejné vesnici jako Kajsa, než ji pohltila prázdnota. Tato událost zabila Kasadinovu manželku a dítě, což způsobilo,
že se Kasadin vydal na výpravu za pomstou proti prázdnotě. I když to nebylo potvrzeno, je tak na 99% jisté, že Kajsa je skutečně Kasadinova dcera. Hlášky ze hry to v podstatě potvrzují. Memories of my father come at the strangest moments. Reunions can be so bittersweet. Could it be true? It smells like home here. Father? Každopádně prozatím Kasadin neví, že je Kajsa naživu. A Kajsa se to teprve nedávno dozvěděla. V povídce jménem Větrník Belved řekla Kajse, že její otec byl jedinou další osobou, která přežila prázdnotu. Což Kajsu dost překvapilo a vyvedlo z míry. Tento příběh máme zpracovaný ve videu. Přímo navazuje na Belved Cinematic. Takže Kajsa už ví, že její otec žije. Kasadin to o ní ale neví. Snad se tedy někdy dočkáme jejich setkání. Možná to bude znít zvláštně, ale monstra z Voidu si ani neuvědomují, že jsou zlé a dělají něco špatně. Ničení, zabíjení a pohlcování všeho je jejich přirozenost. Proto Kajsu šokovalo, když Belved odhalila, že ona a její motivy byly víc než jen prosté zabíjení a ničení. Belved dokonce s Kajsou uzavřela dohodu o tom, že když jí Kajsa pomůže porazit strážce, tak její druh ušetří. Na nějaký čas. Měsíc, rok, možná víc. Možná za tu dobu Kajsa najde zbraň nebo hrdinu, který by se Belved postavil. Načež Belved ještě dodá, že nikoho takového ale nenajde. Každopádně je stále nejisté, jestli Belved momentálně nějak Kajsu ovládá, protože při vydání Belved Riot změnil Kajsin splash art na tohle. A pak to zase změnili zpátky. Pravděpodobně je ale teď Kajsa pod její kontrolou. Když Kajsa spadla do Voidu, bylo jí 10 let. Teď má let 20. Kajsa je její křestní jméno. Kajsa je její adoptované prázdné jméno. Tu čárku do jména přidali šurimští lidé potom, co se z ní stala v úvozovkách příšera z Voidu. Lidi se jí totiž bojí a nevěří jí, i když proti prázdnotě bojuje. Její symbiont potřebuje potravu, kterou Kajsa získává zabíjením jiných příšer z Voidu. Ten oblek je následně nějakým způsobem pohltí, nebo z nich vysaje energii. Něco takového. Kajsa se ale trochu bojí toho, co by její oblek mohl udělat, kdyby ho přestala krmit. Díky svému symbiontovi je Kajsa silnější než normální lidé a zároveň získává schopnosti, jako třeba tryskání destruktivní energie. A její smysly a hlavně vidění zlepšuje její přilba. Navzdory obecnému přesvědčení nebyla Kajsa nikdy uvězněna v samotné prázdnotě. Spíše ochotně zůstávala v komplexním podzemním tunelovém systému mezi masivní trhlinou prázdnoty, která způsobila zemětřesení, a povrchem pouště Sai. Na rozdíl od jiných bytostí vystavených vlivu prázdnoty se Kajsa dokázala vyhnout jejímu kypícímu šílenství díky helmě svého obleku, která jí umožňuje bezpečně zůstat v blízkosti trhlin prázdnoty. Ale na Kasadina má prázdnota celkem negativní vliv a začíná být trochu šílenější. Objevila se teorie, že tvor, jehož část se později stala její druhou kůží, patřila stejnému druhu jako Kha'Zix. Jeden z jejich citátů k němu zní: I know your tricks. Jak Kajsin symbiont, tak Kha'Zix se vyvíjejí, aby se stali silnějšími. Oba mají potenciál stát se neviditelnými a po určité evoluci vystřelit více projektilů. Každopádně je to jen teorie a všechno, co je z Voidu, má nějakou tendenci se neustále vyvíjet kupředu. To by bylo vše ke Kajse. Samozřejmě ještě pomáhala Tálii a jejímu lidu, který začali napadat monstra z Voidu. To je ale další povídka na někdy jindy. Doporučuji vám zhlédnout Belved vs Kajsa video a taky i Kasadin video, jelikož je to Kajsin otec a taky celkem dost krutopřísnej borec.